abyste nevěřili, od koho je. Od jakého adresáta pochází tenhle komentář. Komentář je od samotného Jirky Krále. Prosím. 100% legitimní, ty kokot. Jirka Král, seš debil. Jirko, já ti pěkně děkuju, kurva, chtěl jsem se stavit do toho tvého zetka nebo kam to na čaj s rumem, ale jak vidím, zůstanu doma a budu šupat nohama, kurva. Jedeme dál. Píčo, vy jste fakt blbý, já tě mám ráda, tvého kamaráda, nevím jak se jmenuje, tak za vodu dává 450 milionů a fakt tvé videa jsou hustý, miluji tě s láskou Tereza.